Pony jezdecká školička v Radonicích je otevřena dětem od 6 do 10 let a naším cílem je také nevozit, ale děti učit jezdit na koni. Proto na začátku výcviku je naší prioritou projít s dětmi klasický výcvik na lonči s tím, že se snažíme zpestřovat lekci o procházky po parku. A ve finále se mladí jezdci naučí samostatně jezdit po parku v kroku a také si hezky zaklusat. Ale nepomáhli si rukama, jde jdou. Tak ano, nahoru, skvělý, perfektní. Jo? Pozor ruce, ty nejsou to, aby jsme drželi dobře. Baví mě to ohromně. Pokračování v pravidelném výcviku se věříme pozvolna dostaneme i na velké jezdecké kolbiště, kde si mladí jezdci mohou začít osvojovat jízdárenské prvky. Od této úrovně pak lze začít tvořit jezdecké skupiny a poté začíná skutečné ježdění v pony jezdecké školičce. Těšíme se na práci s dětmi a našimi dvěma poníky Rokym a Gobim.